Ne, počkej. No a teď utrhni ten velký, ne, jsi chtěla. Ledem, jo. To je nádhera. Ty jsi našla kov? Jako vážně? A není tam nic vidět, paní. Zkus do toho třískat. Hustý. Ne, potom. Šutru, musíš potom šutru. Ha, já už taky natáčím. Tak jo. Tady teď musíme se jít někudy jako dolů. No někudy, dolů. A řídí se levou rukou taky úplně báječně. Merline, ty mě zabiješ. Jakože my jsme na konci výšky a začali jsme natáčet. Řekla bych, že nic lepšího být nemůže. Jo, dneska vypadám takto. Přesně tak. A pomoc. Zabíjí mě to tady. A už jsme tady skoro z lesíka. Protože ty cesty kloužou. Tak se můžeme chodit všude jinde než po cestách. Ale občas to taky nejde. Ty projdeme křoví dneska. Počkej, a křoví. Pojď tady. To bude pruča, až to se stříhám. Jdeme. Počkej, tady bude to překvapení slovo. Nikam nechoď. Pobeď. Říkám, nikam nechoď, tady bude to bude překvapení. Počkej. A sedej. Co? Ten co? No sedej. Kam? Si rozmysli. Tak já si sednu sem nahoru. Já si sednu sem nahoru, tady narodný ten beránek. Sedej. Jdeme natáčet Teresku v lese. To nejde při. Ježišmarja. Dobře. Tudy jako dolů, jo. Někudy dolů. Je, tak Rambo vybral dobrou cestu. Já vím. A tak z druhé strany je lepší než držet. No, my jedem. To je hodně blbý, no. Ne, tak když Rambo vybírá cestu. Říkáš. Ježišmarja. Ty vole. Kudy? Já to koně zabiju. Brzdí, Rambo. Jdeme. Počkej, tady bude to překvapení slovo. Bobek. Kde je to překvapení? Ona tady vole přivázala dalšího koně. No. Mám to furt natáčet, jo? Jo. Hovna. Pojď se, pojď. To furt točí. Krásně. Jak ti to? Jde mi to jeho koně. What the fuck? Hodně bílej. Jak se ti jeho koně udělat bílý? Počkat, co? Tak to jak jsem udělala? Jak
si, co to je. Jambiku, já jsem to rozbila. Ponia. Hodně vysoko, jako. Demo! No blázním. A teď se rozeběhne. Hezky. A to to bude naopak, tam se zastaví a to se rozkýče. No tak, to bys divný. Tak Merlin je, nejvyšší, že jo? Není. Není. Já se tady bojím. Nakonec. Tak vydej tady to velkého koně. Prej, dej mi ho, pojď, já ti pomůžu. Jo, tamhle, a jdeme pro ledík, hezky. Musíš mi ty videa s tím lidem poslat. Jo, jdem se vykoupat tady. Tak se jdem vykoupat tady do kaluže. Jo, jdem bruslit do kaluže, no. Musíš slíznat ty klapaní. To ty dají. Jo. To má potřeba, Dělej, to protočí. Krásně. Jak ti to? Jdeme tvého koně. What the fuck, jak ti to? Hodně bílej. Jo, samozřejmě. Jak se jedinou koně udělat bílý? Počkat, co? Tak to jak jsem udělala? Počkej, co to je? Tam byku, já jsem to rozbila.